Tak tři slova to by bylo Asli, Sung a Bora. Tak ten film, který tady prezentuji, je součást většího projektu, kde jeho dalšími částmi jsou dokumentární film, který se zaměřuje na lidi, kteří pracují v noční práci dlouhodobě, a publikaci a potom sérii vlastně veřejných nějakých jako událostí, které jsou většinou buď k tomu, aby se prezentoval obsah těch tří věcí, které jsem popsal, anebo vysloveně, aby vlastně proběhla nějaká komunikace mezi různými stranami od vědců po odbory, po lidi, kteří právě pracují v noci. A vlastně ten film, který tady prezentuji, tak ten je z toho tematicky nejabstraktnější částí, která z toho, řekněme, výzkumu, který předcházel té publikaci a těm rozhovorům dokumentárním, si vlastně bere nějaké poznatky, ale potom je nějakým způsobem spojuje se zkušeností, která není spojená jenom s tím, když někdo pracuje v noci a třeba partner nebo partnerka pracuje přes den a tak podobně, což je v podstatě jedna z těch věcí, kterými se dá popsat ten hlavní pád v tom příběhu, řekl. V podstatě to je takový jakoby epizodický pro mě formát. A jeho hlavními hrdiny jsou tři postavy, dvě jsou pár a jedna je jejich kamarádka. Ten pár se nikdy v tom filmu nepotká tak, že by byly oba vzhůru. I když jsou ve stejném prostoru, tak většinou jeden z nich spí. A vlastně jediná opravdová jako fyzická interakce probíhá mezi Asl a Sung, což jsou ty dvě kamarádky. Ta zbylá interakce v tom mezi Borou a Asl vlastně probíhá tím, že si nahráví zvukové zprávy, kterými doprovází tak nějak svoji jako každodenní vlastně aktivity. Siri, record the message for us. I took a detour on my way back home and here's what I found out. The shops around here. Nějakým způsobem to vychází z mých vlastních zkušeností, kdy jsem byl nějakou delší dobu ve vztahu na dálku, aby jsem třeba ještě v časové zóně, která byla o 10, o 11 hodin posunutá. A v podstatě tím je taková zvláštní jako situace, že člověk má pocit, že mluví s tím druhým a ten druhý tam vlastně v ten moment nikdy není. Právě v tomto ohledu mě zajímalo u toho filmu zároveň i to, že pracuji samozřejmě s něčím audiovizuálním, kde mám obraz a zvuk. A u těch zpráv, které se lidi většinou posílají, je toto oddělené. Málo kdo nahrává videa. Většinou si někdo nahraje zvuk, anebo pošle fotky, anebo obojí. A je tam vždycky nějaká vlastně jako separace těch dvou rovin. A to mě právě zajímalo i v tom filmu, kde vlastně ty monology, které ty hlavní postavy nahrávají, jsou dost často takové jako spekulativní, ale spíš až absurdní. Právě to mě zajímalo i v rámci toho, že vlastně pracuji s videem nebo s filmem, kde vlastně je naprosto standardní už to, že nevěříme tomu, že to, co vidíme a slyšíme, je vlastně nějak jednotné a dost často víme, že jakákoliv z těch složek může být manipulovaná. A vlastně v té střihové skladbě a vůbec té formální jako přístupu k tomu videu právě mě bavilo pracovat vždycky tak nějak s tím, že to jakoby občas není úplně jasné, zdali to je vlastně jednotné nebo není a občas se to vlastně úplně jasně jakoby ukáže, občas se to zase jakoby tak zneostří. Určitě to není něco, co směřuje k nějaké jako jasné pointě nebo k nějakému ponaučení. Spíše to určitá situace, v které se ty hlavní postavy nacházejí a jsou v ní nějakým způsobem zacykleny nebo vlastně uzamčeny. Většina těch i jakoby spekulací, které probíhají v těch jejich monolozích, jsou nějakým způsobem, řekněme, extrémní případy toho, co už se kolem nás děje. A tím pádem to pro mě není jako sci-fi nebo tak, spíše to nějakým způsobem takové stělesnění toho, co člověk třeba ví, že se děje a nemůže si na to úplně ukázat prstem, ale ví, že ty věci kolem něj nějakým způsobem fungují. A druhá část té technologie, která v tom filmu je, jsou pomůcky k tomu, aby oni mohli buď lépe usnout, když potřebují jít spát třeba za denního světla, proto mají ty oranžové brýle, které vlastně blokují modré světlo, které by jinak oddalovalo sekreci hormonu, který v podstatě nás uspává. A nebo právě nosí ty modré brýle, které jakoby pro ně znamenají, že je to buď začátek dne, nebo že je to čas, kdy chtějí zůstat vzhůru. Samozřejmě už třeba ty oranžové brýle, v nich není žádná elektronika, ale to je přesně celá otázka toho, co to znamená technologie potom v tomhle smyslu. Tím způsobem oni se vlastně pomáhají k tomu, aby to jejich tělo mohlo proti metabolismu, proti jejich vlastní přirozenosti fungovat trošku jinak. A nakonec to celé právě vychází z toho, že už mě delší dobu zajímají právě témata jako je metabolismus. To nejdůležitější u metabolismu vlastně v mé práci je právě to, že jsou to takové naše vnitřní hodiny, které nás plno vlastně věcí, ať už v práci nebo ve společnosti, komunikace a podobně, občas nutí nějakým způsobem obcházet nebo se nás snaží vlastně jakoby
přeřídit na nějaký jiný rytmus, nebo třeba jiný rychlost, nebo tempo a tak podobně. A v podstatě to tělo naše samozřejmě má nějaké své limity, které se právě třeba v tématu jako noční práce projevují dost drasticky v některých případech. Tak určitým způsobem se za ty poslední 3 roky u mě nezměnil přístup k práci jako takovej. Zároveň se ale změnila třeba situace, takže když jsem byl nominovaný na Chalupeckého posledně, tak jsem pracoval na projektu přímo pro výstavu Chalupeckého a tento rok vystavuji nebo prezentuji film, na kterém jsem dělal už předtím, než jsem byl nominován. Za mě vlastně i ten film vypovídá líp, než se snažit dělat něco sem na míru a vypovídá to mnohem víc o tom, jakým způsobem i chci pracovat, kdy vlastně mě víc zajímá na něčem pracovat radši díl a i třeba jako pomalejc, než každý 2 měsíce vychylit jako rychle něco jiného.